Tak Martinka Maňáková, jedna z organizátorek tady tohoto střeleckého závodu na Hornácko. Martinko, tak jak byste to zhodnotila vůbec atmosféru, ty účastníky a všechno kolem tohoto závodu? Tak pro nás je to jeden z nejhezčích závodů, je takový trošku vrchol sezóny. A je to takové obtížné střílení, ale myslím si, že u střelců je to velmi oblíbené tady. Jo, líbí se jim, že se tady můžou vykoupat aj, a terče tady jsou fakt různorodý. Je to prostě jeden z nejhezčích tady závodů, co pořádám. A kolik ty závodů pořádáte v roku? Je to různě, máme vlastně dvě disciplíny, compact sporting a lovecký parkour. V compactu je to třeba 8 závodů a v parkouru taky nějakých třeba 10. A začínáte kde? Jak, na jakém místě se začíná? Kde začínáme? No, děláme i zimní ligu, tam máme třeba taky kolem 5 závodů. A to jak, jak ta zimní liga probíhá například? Je to někde v uzavřeném prostoru, nebo je to venku? Ne, je to venku všechno. Obě dvě disciplíny se střílí venku. Compact sporting se střílí v plecích a parkour se střílí takhle v přírodě venku. A jaký máte názor na to organizátorství tady v tom, na tom Hornácku? Myslím například Tomáš Lajza, jeden takový taky z významných osobností. Tak jsme rádi, že nám Tomáš vlastně umožňuje tady tu střelnici si pronajmout. Za to moc děkujeme. Tady nám zajišťuje občerstvení, griluje nám tady vlastně čerstvé ryby každý rok, na to se tady všichni taky těšíme. A je to tady prostě super. Tak řekněte, co se vám nelíbí ještě. Aspoň, se mě nelíbí. Co se vám tady nelíbí? Najde se něco? Co se mě tady nelíbí? Nevím. Já miluju přírodu, takže mě se tady líbí stromy, rybník, střílení, prostředí. Nevím, co by se mě tady nelíbí. Tak už jste se vybila teda. Akorát, když prší, tak se mě tady nelíbí, že se tady nedá vyjet. Tak děkuju, Martinku, a nech se vám darí i v dalších ročníkoch tady na Hornácku. Dobře. Děkuji za rozhovor.